Ale dívejte se, kde je Anuška. Loudíme u nohy. Izzy, chodej. Izzy, pus. Pus. Ty bys taky chtěla, Anuško. Nenastydne. Ne. Vůbec ne. Vůbec se toho neboj. Anuška je tak odolná. Je tady někde u mě? Jo, leží za tebou. Už ji cítím. Už do mě šťouchla. Boj se. Nevadí. Tak pojďte kousek tamhle do toho volného prostranku. Pokud jinak nestávat, že tam můžete, ale ono to ani nestávat nevadí. Honzi, vždycky jenom jedno. Já totiž nesníhám, pak. No, dobrý. No, zkus to natočit. Já to vidím. Nech toho. Není důvod. No podívej se, si visí na kapse. Není důvod, miláčku. Jdi se proběhnou a vyčurej se.